Zahejbáš tam. To máš? Jo, to pojede. Tohle pojede. No, uteč, nebo tě srazej. Konečně! Konečně pojízdnej dvojkolák. Čau, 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 čau. Že vidím, že levitují auta, ale fajn. Hele, 110! Ty vole, teďka máme mrtvola. Ups. O, za chvilku odbočte vlevo, OK. OK. Ty kráso. Nedělej. Ale ty hejsty není to jsou vedlejšáky, ne? Já nevím, tohle není dřevěná bránka, ne? Ty tak vstávej. Já myslím, že to je dřevěná závora, vážení, dřevěná závora, tohle byla dřevěná závora. OK. Počkat, tady. Budget Stars. Tak a teďka si to přepnu. A řekl bych, že to zmizne, že jo. Vrať se za Michaelem a odstartuj misi. Cože? Nenajdu teďka Michaela. Michaele! Kde je Michael? Doma, že jo? Michael bude doma. A proč jsem sem jako musel? Že jste mi to nemohli napsat hned? No? Ukaž to. Michael bydlí zde? Jo. Safe house. Tybo je do prčic, kde je Michael. Tam bude asi, že jo. Člověk si to v dnešní době nemůže ani zkrátit. Vy máte žebřík pro důchodce. Jako vážně? Ale Michael, textová zpráva. Ono účastník není dostupný, zavolejte z garáže. Vyle, kudy se tady dá vylíst? Až tamhle určitě. Tak pláv, tady CJ by to zvládnul. To je toto. Já to nechci. Job list. Nemáš žádný. E-maily. Vážení, já se vám velice omlouvám, tamhle vidím schodiště. Streamlabs bot používá element OK. Tak a teďka mi babo poraď.
Tady se dá. Děkuju moc krát, rozkokovi. Nebo rozkošovi, vylez ale. To neumíš vylízt do prdelky. Rektální, nechci na tebe, aby ses vylečil, no. Jako... Pojď. Megalu, tohle. Konečně. Co CPU? CQU. Já to zkusím restartovat. Schovej ten telefon. Počkat, ona tam hraje nějaká hudba? Já nic neslyším. Co je to za hudbu? Žádná hudba. To mi být čau. To mi být čau. What? Teď už ne, ale předtím. To bylo follow. To tam hrálo. Takže. Jdeme nakupovat do Teska. Dej už tu nastartuj tu popelnici a jedem. To je vozidlo tohle, jo. Pamela Anderson by se tam nevešla. Víte proč? Protože má malý prsa. Tak. Abych řekl, že GTA 5 je dělaná tím způsobem, pokud ji nehrajete, tak vám zatuhne a začnou vám blbnout textury. Takže asi tak. Ve mně jak není Last Follow from Marty Hell. Ale všechno nefunguje, jak by mělo. Jako můžu tam dát poslední, já tam mám nastavený jenom jednoho, můžu to předělat a budu to tam běhat. Což není problém. Ale dneska už to neudělám. Nevím, se reptal jsem se stálých hráčů v onlineu, tak jo, takhle, aha. Já myslel, že je to míněný na mě. To je Demolition Derby toto. Budu měl zase ty textury, já jezdím na slepo. Kdyby to mělo dvě kolečka, jedno vepředu a jedno vzadu, tak už je to motorka, nebo kolečkový brusle. Tak. Nevím, že tomu zase šibe tomu GTA. Ne, nevozím. Jenom babičku bych svez, proč? To je zelený auto, to bude moje. Jo, to je můj domov. Teprve ho staví, přijeli z Minecraftu a z Robloxu. Haló? Ty vole. Mámo, nás vykradli? A můžu tam ještě něco dát, ale moc toho tady nemám. A nebo jestli online přes Music Maker, tak vydržte. Tam je více hudby, co jsem vytvořil. To je jedno, je to máma, vole. Máma Esmerald. Takže si nestěžuj. Jo. Tak, vydržte chvilku. Ten tyky, 2 špaliky. Já to fakt zkusím restartovat, třeba to je něčím to. Kyť. Franklin máma byla... Ale prosím tě, nebyla tetka.
Jak by to mohlo být teďka, když to byla moje žena? Takže asi jako takhle, víš co. Ale kde je ten Michael, ty? Michaele, já tě tu nenajdu. Vyhni se. Já to zkusím dát ještě na... Víte co, já to celý teďka restartuju. Jo, já to zkusím přenastavit, protože se to nějak laguje a zkusím to dát grafik. A na jiný direkt sice to bude trošku horší. Ano, na 10 to dáme, ano. Pojď. Baby, pojď. Ty suma, mi šuma. Jo, jasně. OK, hned tam bude ta hudba, vydržte vážení. Takže. Tohle nechci. Home, Music Maker, Go. Tak, komunita. Nechci čekovat profil. Master Originals, Origo Styl. Tak jo. Říkám, že je to něco extra, ale dá se to poslouchat. Některý jsou teda hodně dobrý, jo, to mi už pár lidí řeklo. A vlastně tak mě to může znít poslouchat. Ale jste nejspíš slyšeli, ale nevadí. Jo, pojď, 10. Ne, nechci 10-1, já chci 10. A co, kdybych to zkusil resetovat celý? Aha, hele, koukejte, partikly, voda. Možná, že to s tím půlrem. Ale nemělo by to dělat. Shade of NIC, třeba to dělá tohle. To dělej, už to tam přestal. AMD soft. Ne, to jste neslyšeli. Tak pojď, dělej. Uvidíme, já to ještě zkusím. To jsem dělal, když jsem jel vlakem domů za 10 minut. Jo, tam byl Franklin. Já to pak restartuju stejně jako to GTAčko, jo. To budu muset udělat, no.
Občas to nemá ta skladba jakoby konec. Tady jsem, je mi jedno, že tady jsem, je mi jedno, že někoho odstřelím, je mi jedno, že někam odletím, je mi jedno, tady jsem, je mi jedno, že tady jsem, je mi jedno, že někoho odstřelím, je mi jedno, že někam odletím, je mi jedno. Tak se vypni. Jsme skáli systém. To možná funguje, vážně. Ledovec! Pokračuju dál. Ledovec! Vystřelím, pokračuju dál. Ledovec! Vyhazování a kozy. Vystřelím, pokračuju dál. Ledovec! Jo, teďka se mi to restartuje. Tak držte palce, jak už to funguje. Jo? Kdyby nešel obraz, hnedka napište, já to teďka nesleduju. Jdi na tu misu H2. Ne, nejdřív mám se vrátit k Larrymu, Marty. Larry mě chce, Larry. Dá Michael, protože jsem byl na heistu. Co tu nebereme? Věděl. Já to přehodím, když se vám to nelíbí, vlastně jo. To je taková nostalgická vzpomínka, já jsem nevěděl, že to tam je, takže já to přehodím, nebojte. Tohle, Light Blink. To už je staršího vydání. Tak. Mě to nedocvaklo, já jsem se soustředil na to. Tak, já to nechám chvíli načíst. You need money? Sell your stuff. I'll sell your stuff. No. Ať se to srovná, že jo? Pardon. Jo, Steel, Bugger's, háčko, tak. Kasa rozvím. Počkat. Že by to už nezlobilo, hej, to by bylo good. To na mě vejráš, vejrek.
červenou miluju. Yeah, who's this? It's Ricky from Life Invader. I know you're the bro who deactivated Jay, bro. Oh, I have no idea what you're talking about, pal. What you do's your business, bro. Anyway, Jay really got a big head once people started calling him a god. Guess you proved he wasn't one. They reintegrated my team in Burundi after the design got signed off. And now, my shares ain't worth dick. Sorry about that. I need work, and I thought maybe you could provide. I mean, I'm smart enough to track you down. Jo, I guess you are. Hey, I'll be in touch if anything comes up. tak to zlovíš stále. Ale čím to může být? To by mělo nějak dočítat textury. Nestlumil jsem to až moc. Slumil. Ale s tím GTAčkám jsou teďka problémy. Počkat. Kamera. Sprinkle effect. GPS roads, graphic. Distance scaling. Tak, myslím se. Jednou to chci. No tam je stejnak DirectX 11, jak chtěl desítku. GTAčko může jet na giga? Wow. Ignorovat sugestivní limit. Nazdar, Jane, vítej. Když zapnu synchronizaci, pojď sem. Half. Poloviční. Tak. Population, takže lidi dám na minimum. Scaling distance. Mám na půlku, textury normal. Vážení AMD Nvidia. Tam to na software. Post-processing nejde. Vypnout. Oj. Tak, co dalšího? Jasně, že to chci uložit. Bych jiného nechtěl. Zkusím tady. A pak se budu věnovat tomu, bohužel, jak to je, no. Holce tomu nějak nechce dobře, no. Já to poznám. Tak co? Kde je to háčko? To je až tady dole. Ale už to funguje líp, vážení. Něco. A ještě zkusím na OBS-ku něco udělat. Enable. RAW. Previous. Zkusím to trošku lehce počkálovat. No, uvidíme, jestli to bude dobrý. Tak. Pokračujeme ze sela. Don't touch me! Oh, Drž you don't have to hubu. call to tell me that. Not you! The Dieter Sack store detective! There's been a misunderstanding. I need you to help clear it up. Jo, už se to sklidnilo trochu.
Já aspoň prozatím nevím, no. Že jsem nedržel pisk. Oh, now you won. All right, I'm coming. The one phone call rule is for real policemen, you worthless turd. To je hruza, proč mi to dneska dělá? Mám jít za Amandou. Dobře, jedem za Amandou. Now she needs me. Taxi! Mám jet určitě až domů. Jo. Možná ještě vyzkouším to vyhlazování, ať to není tak kropenatý, nebo ten distanc. Nerad se v tom hrabu, mě to taky jakože nebaví, že jo. A grafika. Frame. Scaling mod. To je co? Jo, přizpůsobení. By měl v pohodě všecko stíhat, ty vole. Larry! Ty nějak stoupáš. Hello. Tak, tohle... To bylo tady. Hele. A... Tak. Čingala, čingala. Vyhni! Jedu za ženou nebo za kým? Beďa tady je. Beďa hlídá na chatu. Proč je to ještě tak kropenatý? To nezlobí. Teď už to tak nějak funguje. Pak, ale do prčic. Musím přidat teda. Tak. Grafika. Vertikální synchronizace mě pomohla. Tury normál, do prčic, kde to je zahrabaný zase. To. Jo, tady. Dvakrát bohatě stačí. Ty se koukáš přes PC nebo na mobilu? Já se koukám přes monitor, taky, vážení. Takže jestli to... Ne, dělám si... To byla otázka na tebe, Beďo. Jestli se koukáš na mobilu nebo na počítači. Vážení asi... Tak ne, no. Prostě problikávají textury. Ale už to tak hrozný možná nebude. Já bych rád, aby to tam bylo víc čistý i u vás a u mě, ale... Nemůžu teďka nic, no.
A co když dám 4x4 ještě to vyhlazování nebo ten view distance toho města, aby se to přednačítalo. A nebo to celý default, no a uvidíme. Takže skálování. Tak. Aby se to snad stačilo načítat. Grafika. Ne. To klidně i na DirectX 10, to mi vůbec nevadí. Skálování. Tohle nepřidává, OK. To jsem to přeběh už do prčic. Software tady. 4krát a víc do toho rabat nebudu, pokud to poběží. Nesekej. A víc za policajtem a rozbit mu čuchometr. Co s ním mám dělat? Jo, ukrást auto. Tak ujedem. Teď jedu, ty kozo. Relax, I got this. Go, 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 go! Chill out. It's under control. I do not want to go to prison. I'm on top of it. Come on, come on, come on! Chill out. It's under control. Shit! They're still on us! Relax, I got this. Do moře, tam se jim ztratím. They're coming, Michael! Don't worry. I know what I'm doing. Hello? No seatbelt? Tak, Drive, Michael! I'm on top of it. The cops are still after us! Relax, I got this. tak, já už jsem v bezpečí. Já ji nesmím zabít asi, že? Nemůže vystoupit? Tak, úplně safe. Zachránil jsem svoji ženušku, vážení, zachránil jsem ji, už to zas nehraje, nebo co s tím je? Proč nehraješ? Kdo tě zastavil? Kdo ti řekl, že se máš zastavit? Jo. You finally called. Get off me! I can get in the car myself! You had that opportunity. I said get off me, you stupid bastard! I told you, she's a biter. Oh! Ah! Dobrý, hodnej kluk. Díky, Android. Alright, let's go! Let's go! Macko z plíšu zpěvá. Let's go, Michael! Don't worry. Macko I know what I'm doing. levo smíšené uško má. Honzův sam
Get us out of here! I'm on top Hello. of it. Nebo čau. Všetky děti rádia Hello? No seatbelt! Macka puška. No ta popelnice nejede do prčíc. Go, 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 go! Chill out. It's under control. I do not want to go to prison! Díky za follow. Relax. I got this. Come on, come on! Come No, on! no, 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 no. Nice. Don't worry. I know what I'm doing. Tak. Very good. Shit! They're still on us! I'm on top of it. Zůstaň v klidu, ženská, zůstaň v klidu. Sorry, já se tady trošku uberu. Vám to tam tolik neřvalo. Good. What? They're coming, Michael! Relax. I got this. Drive, Michael! Don't worry. I know what I'm doing. Oops. You trying to kill me back here? The cops are still after us! I'm on top of it. Ty vole, zavři kušnu, ženská už. A mám se docela slušně, děkuji moc krát, doufám, že splním zbytek view, takže už mám skoro Prime a vy byste z toho měli výhody. Samozřejmě učím se novým věcem, děkuji moc krát za follow. Doufám, že budeš chodit na streamy, i na jiný streamy a tak. A díky moc. Do prčic. Mám se fajn, když jsou lidi. Mám se fajn, když jsou lidi. Drive normally! What's wrong with you? Do you have to? Thank fuck I'm medicated. Ty vole, jim neujedu nebo co dneska? Jak příjemný poslech mý tvorby. Kdyby to bylo méně slyšet, klidně to zase zesílím. Kůže jedna, tak. I'm taking an anti-anxiety. Třeba kde se berou? Okamžitě nezastavte auto. Co byste chtěli? Ty vole, to je offroad. Můj hadraplán. No, ani. Nic, žádný hadraplán. Yes, Michael, yes. Ty vole, je už Helena. Do prčic.
Jo, já to nedám. Jako, já tady mám helikoptéru, to bouchne. Aha, tak já ne. Ztratili jsme objekt, ty vole, co tady dělají. Jeď! Oni si sundali svýho, to je dobrý. Já si bych neměl do ohně. Family, mrtvoli. Vyhni. Neboj, to jsou jenom topinky. Blbý stromy. Kde je voda? Budeš zpívat. Voda živá, voda má do šleně, do komína. Tak jo, počkám, až bouchne. Tak znova jdeme ukrát auto a jdeme zdrhnout. Shit up. No tam možná ta hudba není teďka slyšet, co? Nebo je slyšet vážení, napíšete mi. Bych věděl, na kolik to je potřeba upravit. Teďka jako jsem na ploše, takže. Byl bych moc rád, když to napsali. Neběžím. Jinak večer vážení bude zelený peklo, doufám, že vás na Twitchi a na YouTube bude dost, hlavně na Twitchi. Relaxuj, ano, správně. Tam nezajedu. Tak nemůžu vidět, tyhle. Jo, nechci do věznice. A, předtím to nešlo, teďka to jde. Okay. Is that it? Are they gone? Of course they're gone. Who are you talking to? Come on, I'll take you back to the house. Jo, teďka ti krásně dovezeme domů. Don't say it! What? That I have everything I want, so why am I stealing? Oh, my lips are sealed. Because if you say that, I'll say the same to you. I'm not saying anything. I'm just doing my best to keep us out of jail. Nice. Konečně. Get rid of the car, Michael. It can't stay in the driveway. Oh, and yeah. Už se to srovnalo. Co? Jasně, chci to uložit. Mě bolej uši. Tak jo, praset, hotovo, konečně. Textury tak nějak přestaly zlobit, aspoň prozatím. Tak, pečko, to uklidnilo. Jo, už to funguje. Jo, já můžu konečně na ten heist. Bude to houkat? Teď co já udělám? Bych neměl. Pak je settings, audio. Sekvence, radio, sound, to si tady můžeme nastavit takovou stanici chci. Chci jenom
Kde kecaj? Neví někdo, na jakým jakoby channelu rádia kecaj? Možná na tomhle, že? Že bych tam nemusela být hudba. A já kdybych nemluvil, tak je to good. Schválně chvíli vydržím, mám jednu misi konečně, zachránil jsem svoji ženu, nešla do špitálu, teda do špitálu, ty kráso. Tak, do kriminálu. A textury se nám srovnaly, vážení. No. OK, takže možná... grafik. Youth. Kde to bylo? Tady. MIC. Zkusím dvakrát. A uvidíme. Jasně, chci to potvrdit. Tak. Jo. A já jedu na haste. Hej, Lamborghini. To se zbavím. Mé BMW. Pojď sem. Mé BMW. Mé BMW. Kurňa. V každém autě musíte vypnout, no to je docela pitomý. A že nikdy byste náhodou streamovali, nebo i nahráli na YouTube, tak 10 sekund, po 10 sekund je to ještě v pohodě. Non-stop. Jaký rádio to bylo? Non-stop nebo audio? Non-stop, jo. Ale taky by tam mohlo hrát, že jo? Také sekvence, random, rádio. Tak. Já to trochu zesílím. SFX Dialog Boost.
No tak. Ne. Třeba by kecali jenom. Já vím, že na jednom kecali a nemám pak z toho problémy. Ne? Tak kde to máte? Automatický sken nechci. Rebel Radio. Uvidíme, no. Počkat, to už je zase málo. Pojď. Máme rádi country, jo? Doufám, že to tam bude. Jo. Ne, už to zase. To je prostě v některých částech tam, kde nejsem třeba, tak to nejspíš glitchuje. Motherfucker! Hele, tady jsou nějaký cápkové. Počkej, hoši! He threatened me. Dial 911. Máme běžet s nima? We need help over here. He's crazy. Call 911. He's got a weapon. Mr. Security! Yo! Počkej, nebo to mám ukrát. Call the cops, he's crazy! Je na modré body. Aha. Já vám říkám, já jsem dlouho nehrál singláč, takže nevím. A nikdy jsem tady nebyl. To zavolejte 911. No co s tím, mám nastoupit do toho auta od Vista, že jo? To je popelnice. Takže to nejsou hlavní mise, ne? Určitě ne. Díky, Karliku. Vítej u nás. Já připravím policajti na všechno. Prčic. Počkej, talk? Tam by měli jenom mluvit. To je sledovat 4 věci najednou, to je docela sranda.
Dej si pozor, nějaký blázen jede proti směru. To bude asi další master. Jo. No já v této lokaci nebyl, protože se to vážení nedočítá. Okay, když to zastavím. Tady zkusím teda vrátit to MIC, nebo jak jsem to tam... Kde to bylo? Grafice, že jo? Jo, to MIC vypnu. Proč si na malém... Proč se s málem udusil? Aleši, já jsem si dělal, nahříval jsem si pánvičku na topinky a přitom jsem tady vlastně ještě kontroloval něco a říkám, tady něco smrdí, no a zapomněl jsem, že jedna plotinka se rozpaluje takovým tempem a takovej černý čmout, tak jsem tam musel rychle vběhnout. To už byl z toho takovej brajgl, jako když si představíte ten sliz, ale tohle fakt smrdělo a takovej to, prostě mohl jsem prostě se udusit. No hrozný. A málem jsem tam teda jakože fakt lehnul. A teďka v ten okamžik ta pánvička, jako když máte velký výfuk od Titaniku nebo prostě komín a chrlí černý čmout. Takže jako rychle otevřít a ještě to, no šílený to bylo. Zde, počkej. Ty jsi jak... To je jako když já zapálil čaj, no. To je dobrý, ale. Když jsem byl v onlineu a kluci to podělali, já jsem měl štípnout helikoptéru. Jak na sáňkách. No a kam to mám dovíst? Mě ještě honěj policajti vlastně. Já moc rád, každý kdo mě podporuje na Twitchi, protože z toho pak budou další výhody. Ještě potřeba splnit. YouTube bude mít problémy s touhle hudbou, já s ní. Já už jsem splnil vlastně views. A ne views, ale chatujících lidí. A teďka na chatu by mělo být v průměru 75 nebo 76, což je poslední úplně top. Ale můžou mi to schválit i přednostně, ale bude to trvat 2-3 týdny. Jo, 2 týdny to bude trvat. Takže, jako jo. Já se na to strašně těším, protože vy se pak budete moct více účastnit těch věcí a já budu mít Prime a vy uvidíte i ty soutěže, jak se vám líbilo ve škole. Hele, mně se líbilo ve škole úplně super, paní učitelka měla krásné šaty a já vždycky, když mi spadla tuška, tak jsem se podíval, jestli má kalhotky, tak jako Marty, víš co, úplně v pohodě, superová uča, prostě nejvíc naučila. Víte, co to tady je? Jož, dorovnej ty textury. To je lokace fakt, kde jsem nebyl. No, jasně. Tak já to trochu protáhnu. Protáhnem ten komín a pak pojedu. Tak si Rihano. Talk radio. Tak. Já nevím, že tam nemůže, když to máte tady nastavené, že vám tam prostě nemůže hrát jenom to dotyčný rádio. To nechápu. Tak. Tak jo. Pak ujedu ukrást tam ty dvě, ne? Ale aspoň, že to tak nějak je obstojný, že už to nedělá tolik, co to dělalo předtím.
To je debil! Metronom čokoláda, počkat. Budeš někdy streamovat Mafii? Možná v budoucnu, pokud fakt mě začnete víc podporovat. Bude víc view, tak určitě k Mafii se někdy dostanu. Jo, tady bylo to pancéřované auto, když jsem jel s Batgunem. Tak, teďka můžu jít domů. No co mám dělat? Mám věc pro další. Potřebuji, abyste mě co nejvíc podpořili a vlastně Amundsen, prostě ten vlastní Twitch, tak aby mě to schválil. V průměru mám žádná celá 0,36 nebo tak nějak, ale stoupá to a jsem rád, že se koukáte i na ostatní. We got a pest control van. Good. Now we just need the knockout gas. I'm on it. Ale teďka byste mohli víc supportovat jakože ten můj Twitch, protože tam můžete používat kapa a já nevím všechno další smajlíky. Můžete tam hrát 8 balls, tady vám to ukazuje, musíte to psát, já nevím, já akorát můžu napsat vykřičník 8 balls, mezera, kapa a pak mě to tam ukáže, že jo. Je tady i dokonce pyramidová hra nějaká, jakože se smajlíkama. Já přijdu za chvíli, jdu opravit router. OK, hodil z okna a zařvi na sousedku, ať ho navrátí do schodu. Tak. Teďka nevím, co mi to kecal. Jo. Počkat, já tady je další hejs, tady mám auto naproti, tak já pojedu sem. Vážení, ještě jste se nevyjádřili, jestli chcete, aby bylo zelený peklo, jo? Uprčic. Což je špatně. Taky potřebuji streamovat Areu 51. Pak ještě něco a přemýšlel jsem, že bych dal zase do Katě ta šance z Uplay plus fríčko, hele, žebřík. No, to je spíš železo. Tak, že bych dal nějakou gamesu zase. A celou ji zkusil odstreamovat, nebo aspoň na 2 části, na 2 streamy. Nezapomeňte si dát vykřičník Insta, abyste nepřišli o něco, protože já teďka nemám čas tolik postovat na Facebook, jinak na Facebooku běží taky stream, akorát chat se mi tady nezobrazuje. Takže dneska jedu na Twitchi, na YouTube, na Facebooku, na Mixeru. Ušuj. To už jsem nestihl, ale to je jedno. A hlavně většinou bývá lepší kvalita. Počkat, proč jedu sem? Já jedu dobře, a na těch ostatních, no. Když to neblbne, samozřejmě. Ty vole, kdo to jsem připojil? Zapte toho řidiče. Nebo třeba nějaký automobil. Ale všechno je jenom na vás, jo. Já si tak moc krát děkuju za to, že sledujete i takhle normálně. Tam je nějaký propad, asi horší. Tady dole. Tak mám zdraví, to je v pohodě. OK. Ne, není to tady dole, ještě dál. Prej, au, toto bolelo! Cože?
No, děkuji, že jste zastavili, ale mohli byste zastavit ještě jednou. Jinak došla mi hudba, tak nevím, co bych pouštěl. Almost the car, amigo. Ej, holka, nechceš jít na pivko? Jdem mi taky čvončnout. O tak, holky, nedělejte kachny. To nějaký auto jede. Proč já mám štěstí vždycky na auta, nebo když chci něco přenastavit, tak to prostě nejde. Proč? Počkat, já koukal teďka na chat. No, řekněte mi to. Tady taky nic není, do prčic. No, zase. Stoj, stoj! Vypadněte z auta, potřebuji poholejně nohy. Damn, homie. I'm gonna be using your car. No. Ljubím. Jsem rád, že aspoň ten duel mezi váma funguje tady na YouTube. Jinak už jsem zjistil, proč přes Stream Element ten odkaz nefunguje pro YouTube. Jo, oni to nějak poupravili, takže to funguje jenom kdybyste chtěli donatovat, ale já jsem ho radši vymazal. Teda na Twitchi zůstal, protože tam je funkční. Ale pro YouTube nefunguje. Kurňa? Mám ukrát tohle. To asi mě tak nezastaví. On jede na červenou. Promiň, kámo, došly mi koblihy, potřebuju další. Tohle popelnice někam ujet. Nemá to být prostě neprůstřelný. Come on, I'm an amateur anesthesiologist, okay? Rozumím, ožravej, ty to jasný, ale dneska budu zvracet, jo? Iuriru. Jí vole, proč jezdí takovýhle popelnice? Za týden se rozjedu, moje zlato. Motherfucker! Ah, shit. Jeď! Tady to nejede? No tak ty vole, co to je? Lásko, musím to vycouvat. Zachránit všechen ten styl. A už mě honí policajt? Ne, to není policajt. Ano, go, go. To je špatně, fízle. Zbuďte mě, až ujedu. Mátr, pátr. Jole, vedle toho bys mohl jít normálně s kolečkovýma bruslema. Já vím. Když ono za týden se to rozjede, ale to už tady nikdo nebude. A je to šílený a já jsem zajel pěkně pitomně, nebo možná dobře. Kurce! Co to bylo, viděli jste to? Tak a teďka musím mít velikánský štěstí. A je to v prdelce. Jo. Co to je? Já zkusím couvat. Tak dopředu, pojď. To musíš dát. Se schovej v průchodu.
Mi řekněte, jak to mám teďka doručit. No, je to. A je to. Tak. Auto ukradeno. Ty vole, co s tím? Vážení, dá se s tím něco dělat? Musím se nechat zabít. Počkejte, ta hudba, aby z toho neměl problém, ale že rádio, když vypnu, tak by nemělo hrát. No, a teďka tam nic hrát nebude. Já chci jenom, aby tam byl ten talk, že jo, ale to nejde. No, tohle chci, aby tam bylo jenom. Ale to tam nebude. Počkej, já to zkusím odstrkat. To je dobrý nápad. Nebo blbej. Ať, pak bych ho převrhl. Tak já se vyhodím do luftu. Kdo má nádrž tady? Ne. Kdo nemá nádrž? Hej, tady auta nebouchaj. Vlez tam dovnitř. Harry, vlez do baráku. No tak Harry, co děláš? No už tam nevleze. To je jednodušší, když doběhnu, tamhle někoho sejmu párkrát. Ty budeš napínisovat? Balonkem, kde seš? Tohle taky nepřelezeš. Tamhle jsou Benga. Už jedou! Pojďte si pro mě. Já jsem tady. Haló. Tak, pojď. To koulí, vole. Nedalo se nic dělat, no. Ano, přesně opakovat. Ježiš, proč ty lidi jedou obráceně? To jsou blázni. Hele! Kam jdeš? A ti jedu naproti. Stop the vehicle! I said stop! Řekl jsem, zastav ten vehikl, zastav to pitomý auto. Ježiš, ho předjeď. Dělej. Kdo mi ujede? Dělej si prdel! To snad není pravda, řídíš bez ohledu. Bože, pojď. Bezohledný
Bezohledný řidič. Šťastný to vrah. Laka laka boom. Niky, niky, sniky. Tak, já si na něj počkám. Hej, neničte mi to! Excuse me! OK, hotovo. Už tady bude. Už tady je. Pojď sem! No tak, do prčic! Pojď. Lepší než honit po silnici. Kurňa, policajte! Jedem. Jak nevědí, jak najet. Tímhle neujedu ani náhodou. Hurá, do protisměru, jinak to nevidím. Ještě mu pomůžeš. Ha. Oj, tady jsem nebyl, koukám. Za chvíli pojedu ve vzduchu. Tohle je slepý! Kam jedeš? A už do po mně helikoptérou, tak to je dobrý. Se nemám kam schovat. Do tunelu by to bylo fajn, jo? Jenže to auto to nevydrží. Hele, vlak! Hahaha, je fuč. Tak, to jsem aspoň sklepal. Ještě tu helinu. Ups. Couvej! Ty vole, to nejde. Nemohl být fuč. Kapa. Kasa. Jej ty potvora. Vystřílej kulometem. Prčic. Vyhni!
Jedu s buchtama, nechte mě. To už to začíná být hodně horký. A tohle by mělo být pancéřovaný, ne? No jo, proto to nejede, no. Tam se mám schovat do prčic. To je, koukám... Nechte mě. Mohl bych do řeky, co? Už máme jenom policajty, tak by to mohlo jít. Uh-oh. Zatáčuj! Tak. Další vlak? Dole já nic nevidím. Tady je odbočka. Těžce doleva, to je doprava. A ještě těžcejc. Ty vole, proč tady je ten manťák? Ve mě doženou. Dovej, colej! Jedem. Doufám, že to nebude probugovaný. Hoši. Oni do tunelu nepůjdou. To je hus. To je hodně dobrý. Tak já bych měl být... A jdou, nejdou? Jedou, nejedou? Nejedou. Ten mě ještě vidí, tak já odjedu kousek. Tak. Ne, už ne. Jak nemůžou vidět do prčic? Slyšíte, jak to chrastí, jo? A jsem zvědavý, jestli nepotkám vlak, ty jo. No, masera, teďka to vycouvej. Tak s tímhle pojedu určitě na hejst, jo. Do prčic! Metro. Ale ujel jsem. Mám to rozplákaný, ale ujel jsem. Já uhnu na druhou stranu, i když tady se dá věc, což je dobrý. Very good, master. Jo. Pokud se potřebujete svést, máte 100% slevu. Nová služba metra. Poskytujeme všechno. Když budete chtít přispět na nové kolečko, tak můžete přispět. Ten disk by byl ve skutečnosti už totálně rozšmelcovaný. Jdu si takhle na pána, honila mě hlídka. Jeden malý disku auta diktuje mi taktovkou. Jsem nevěděl, jakože mi to můžou to prostřelit. No tak je to obyčejná guma. Ještě kousek. Wow. No tak nedrbej. To je hrozný zvuk, vážení. Měření tlaku. Tut.
Počkat. Jo, tamhle. Mléčná čokoláda. Very good match. Hey, Lest. I got the good night gas. That's everything we need. I'll put out word that the score is ready to go. No, a je to, ne? Nebo ještě jednou? Jewel Store Job. Okay, já s tímhle mám jet do Jewelu. Teďka tady nic není. Now, we all know why we're here. We've got a store to take. The plan is simple, elegant. Listen to Lester, pay attention to the information he gives you, and we'll all make a buck. If things go bad, you know the drill. This wasn't organized, we don't know each other. Vážení, to byl We got porod. caught up in a robbery and acted in self-defense. But it's not going to be an issue, because everything's going to go just fine. The alarm system is easy. Now, if I didn't need to be running things, I could have it offline myself. No problem, but you should be able to get us a pretty decent window. How decent depends on the job you do. Now, once it's down, you signal Michael, he makes the call. Things look good, we should be able to drop a present right through the air vent on the roof. Everybody goes to sleep, Vyjdej no zpátky. problem. We take our time. If we run into trouble, we move quickly and with force. Any questions? No? Let's go. Tam ten chat musím ještě přizpůsobit zase. Konečně si Frank, you're with me. Paige, you're... Jo. Konečně. No, kdybys viděl před chvíli, co se mi teďka stalo. Oh, bože, to bylo šílený. Já si tady ještě něco rychle přenastavím, protože koukám, že ten chat je docela mrňavej. A není vidět. Udělal jsem to, co si říkal, ať udělám. Jo, v pohodě. Live Twitch. Nevím, jestli to bude fungovat, protože ono to buguje. Já to můžu jakože zadat. Ne, nevím, proč to nejde. A ten příkaz budu muset nějak vymyslet jinak. Aby se to nehádalo s tím defaultním starým. Takže když tak to máš tady, jo. A já teďka upravím chat. Abych to mohl trošku ještě zvětšit. Doufám, že to půjde. Tak, tohle už by mohlo být good. No, aby to tam tolik jakože nevadilo. Tak. Ještě chvilku vydržím, až mi to tady skočí. Asi to tam neskočí, nevadí. Tak. Jo, ono se to tam jednou za čas zobrazí, jo. Jinak, kdybyste náhodou nevěděli. Tak, já jdu dělat ten heist. Ať se někam nedostanem. Pokud router jsem neopravil, tak počkej. A co máš s routerem, když můžeš napsat? Třeba ti můžu poradit. Alright, you got it down? I got it. Because you use too much gas on these guys, you'll kill them. Well, shit, don't blame me the way these canisters is mixed. Just be careful. Yeah, okay. Tak jeď. Listen, I stuck my neck out for you here. Man, you don't need to tell me that shit again. I got faith in you, F, but you're unproven. Unproven?
For real. So I'd improve myself. Něco s kabelem blbě drží. Nemáš nějaký novej nebo novější? Zkus to vytáhnout. Jako u routeru nebo u počítače? Pokud je všelijak přehejbaný, tak je to na nic. Pokud je moc dlouhý a roztočený, tak je někde popraskaný a je potřeba koupit. On moc nestojí. 5 metrů stojí asi 130 korun. Takže jako... Marty má problémy s tím, s kabelem k routeru a od routeru. Takže asi tak. A nebo zkusit vypnout počítač, vyčistit ho od prachu, to může taky jakože na tom sedí. U routeru, já vím co s tím, když jsem je. Že ti nezvládnu. Jsem tu za chvilku, v pohodě. Zkus to tam dostrčit, třeba vypnout počítač, vyčistit ho opatrně od prachu nějakým štětečkem a pak by to mělo být snad good. I tu síťovku, tam občas se taky zachytává prach. Ale musíš to všechno nejdřív odpojit od elektřiny, jo, a bacha na statickou elektřinu. Tak, a já jdu na ten hejs, teď už konečně, že jsem se pohnul dál. Takže víc ti nemůžu poradit, nejsem u toho. A nebo zkusit celkově resetovat router. Tam je tlačítko reset, chvíli pak musíš vydržet. A ono to zase naskočí. Nemělo by to nic udělat samozřejmě od poskytovatele, pokud jste něco nepozměnili v routeru, tak by to mělo být. Yeah, but these guys don't know you. They see some gangbanger with a happy trigger finger. They got money and their freedom on the line. I ain't gonna fuck this up, man. Good. I got enough shit to worry about. Yeah. Hey, Mike, you worried? Did you pick the wrong people to come along on this? Remains to be seen. We'll have a good driver waiting outside with bikes and they'll lead you out of there. The hacker? Larry, udělám tenhle hejst, pokud dejme tomu, tak udělám ještě jeden hejst a pak bych se chystal na něco jiného, no. Nikdo nereagoval na to, že zelený peklo, jak bych přemýšlel, tak přemýšlím, jestli nedat něco úplně, co s čím nepočítáte. Tak asi tak, nevím, po 7. Should earn their paycheck by getting us longer inside, but the gun? Super. Questionable. Well, everyone in the store's gonna be out. You won't need no crowd control. Maybe, but they're still part of the team. They cost us, I'll regret it. Uvidíme, jak to půjde, jo. Teďka už se to konečně chytlo, takže to GTAčko nezlobí, no. Jsem tam trochu. Jole. Udělat mechaniky. Vidíš, jak se šikovnej, když chceš. Maminka mi vždycky říkala, nauč se rozdělávat jogurty. A pak, vidíš, jak se šikovnej, ne? To jsem si vymyslel. Ale může se to stát, není to nereálné. Málem mě sundal, a vyzdalo to tady okolo. Jo, z lokace, kde jsem nebyl. Okay. Alright, this is it up there. There's a way through the site, up to the roof. Man, we went over this. I'm cool. Víš, jak primadona, vypadni z ty silnice. Kde to je? Tady. No. A jedu někam dál. Cože? Alright, when the gas is in the ventilation system, give us the word. Aha. For sure, man. Počkat, teďka vlezu určitě dovnitř, ne? Nebo tady? Vypadá, že tudy. Ty vole! Fuj, jsem selek! Tak já měl tam předtím jak... Ne! Takhle jde, važí. Jo, běž nahoru. Aha. Aha. Hello? Madam! Exterminators here? Je tady deratizér. Vašich rukavic a mozku. Roof.
Běž nahoru. Malíř, OK. Vítám někoho na mixeru. Děkuju, že tam někdo sleduje taky. A... Počkej, já se mám dostat teďka nahoru, že jo? Jo, to bude tudy. Hey, shoot! Vůbec nedělá bordel, ale nebo. Almost there. We're in position, waiting on your signal. Just gotta get where I can throw this. Já to vím, to si pamatuju ještě. Když jsem měl od kámoše půjčený jeho GTAčko. Jeho účet s GTAčkem, to tady nahoře, tady to mám vyfotit. Tak. Hey man, 2 sec. Gas? Jo, to je tohle. Pojď sem. No. I got an angle. Okay. Tak tady, to je za stán? Do ventilačky, OK. Ne, ty. Jo, fuj, už se selek. Dobrá. Počkej, ale tam nevylezu teďka, ne? Kolik jich mám? 5. Easy peasy. Jo, já jsem... Dobře. Je až moc daleko. Ne, já to nebudu riskovat. A ty kolik máš pointů? Mám poslední 2. There was too much on that one. Protože ty vole, tam se nemůžu nikdy trefit. Nebo jo? Stačí to takhle? Man, I overthrew it. Proč to házíš? Oh. Man, just give me a minute. Get in there. That was it. Teďka zpátky, co si vzpomínám. Jo. Už máš gany. Nech toho a utíkej. You love her. Well, I love her a lot. I wasn't thinking it was... Think about it like this. I mean, I always say that... I told him to fix that goddamn AC! Smraděši. What's going on? Jo, to je Maserův rajský plyn. Čerstvě vydaný, ne vydaný, ale... Takže jdeme loupit, OK. Go! Following your lead. Aspoň, že to nemusím sbírat jako v Payday. Co se může pokazit? Vůbec nic. 90 seconds? Alright, that's why we pay you what we do. Hey, we got more than enough time to clean these people out. Let's do Konečně it. se to rozjíždí. Jo, to už to vyloupil? Come on, let's clear this place out. Screw these rich pricks. Good. Hey, can you get your shit together and stop dropping loot? Počkej, Screw tady. this, man. Něco These zůstalo. hands weren't built for delicate work. 15 je... Já nevím. We ain't hitting projections here. We gotta push if we're gonna get Kurňa, what já we jsem want. tady ještě něco nechal, já vůbec... Let's go! Jo, tak padáme This is a odsaď. classy joint. Ne, brzo! 10, 19, 15. 20 sekund, jestli se... Ne, 5 sekund. Come on! Dobře, já to vezmu po... Dělej, už rozbíjej! Raz. 2. 90 seconds? Alright, that's why we Vypadá pay jako you what we pařený do. kuře dvakrát. With a window like this, we V should be jednom able to hrnci. strip the joint. Come on. Tak pojď. Tak, tady bych to měl. Keep moving! Ty blbci mě tam překážou. Jo, tu zatím. Hey, asshole! Most of your cut is Kurňa, sitting on kam the fucking lezeš? floor. It don't matter if we lose some, right?
Screw these rich pricks. Je tady. All right, that's our target. Keep it up. See how much we can get. Grab it and move. Let's go. Jeden jsi nechal. Screw this, man. 40 seconds. No a pryč. They're out of stones. Let's hit the road. Tu nic není. So for the last time. Jo, a to přijde jako kdyby nic. You forget 1,000 things every day, pal. Jestli něco řekneš, tak dostaneš pokutu ty, jasný. Go. Hejte. Nice. Very nice. A jdeme. Moje motokrosové motorky. Jsem řekl blbost, ale já mám rád cross. To nevím, připomíná loupež v Paříži, nebo... Rychle a zběsile. Ty debile, co padáš z motorky, pojď. Utíkej. Kurňa. Franklin byl zatčen. Ne, zdánil se od svých... Let's go, come on. Od svíkru, což je banda. Nebo tak nějak. Tam nevidím. Hey, keep moving. Ty vole. Policajti. Teďka ne, dobře zatím bejď, jo, jestli se to přečet, že přijde za chvíli. Kurňa! Tohle co děláš, vole? Ach jo. Damn cheap ass crew crashed himself out. No chcípnu, co mám dělat? Já to musím sebrat? To se dělá nebrdel, on tam chcípne. Headlights on now. To byl nějaký bug. Italián job. Loupeš po italsku. Pak jedem kanálem, co si vzpomínám, jestli to je ono. No! Konečně. Do prči, co se má tady skrčit, ne? Takže mi ujede. Neže mi ujede. Ať nežeru, neže mi ujede. Tak to vláda doprava tady. Je, zase tou popelnicej. Uhni. Hang in there, boys. I got this covered. To snad není pravda. Hang in there, boys. I got bull bars on the truck. I'll make short work of these cops. Tak, šmejdi, nechte je bejt. Jsem asi neměl. Jo, dobrý. Teďka se to rozjede. Já nevědu. Aha, fuj. Jsem se lek, že se zapadl do vody. Já musím jít taky učit se. Dobrá, zatím, hlavně přijďte, až budete naučení.
Já myslím, že tam vezmu ty Lester's waiting šperky. for us at the lockup. Nazdar MJ, vítej na YouTube. Všechny zdravím, všude možně. Na Twitchi, na Mixeru. Na Facebooku a na Mob Crashi taky. Ne, to není šílený vůbec. Uhni. Man, I thought I was gonna be stuck to that bike. Yeah, I thought you were gonna be stuck under a cop car. There gotta be more dudes waiting around that way. We did not just get away with that shit, did we? You know what? I think we did. Oh, man. Aha. Ha ha! Woo! Ha ha! Eurotraky v GTAčku. Tak jo. To šlo hladce, ne? Teda aspoň myslím. All right, people. We need to split up. They're gonna be looking for a crew. I'll wire your cuts when the rocks have been sold. That shit was crazy, dog. So what now? We get out of here. Keep our heads down. Hey, you did good, kid. What'd I tell you, Lester, huh? Mm-hmm. All right, look, everybody take off. Hey, Franklin. Listen, Lester and I got some things we gotta clean up. I want you to stop by the house a little later on. We'll celebrate, all right? All right. Okay. Huh? Mm-hmm. Oh, man. We're back in action. No, co bude dál? Develop complete. Whoa. I don't care if you got money now. Don't you get it? That ain't what I was looking for. Not then, not now, not ever. I know it ain't Minecraft important. Just let me take you tancuje. somewhere nice, all right? Where are you? Are you in a strip club? Grow up, stop looking for the easy way. Tanisha, I gotta go, all right? Kamarád je online, I'ma wow. change, I promise. You won't even recognize me. Takže, co máme dělat tady? Diamond Heart, clear, vyčištěno, achievement na Social Club, paráda. If you like me now, you'll love me. Víš co ti odpovím? Hele, strč si tu tvoji hlavu do prdele, chlape, a vrať se odkud jsi přišel, jo? Dobrý. Takže, takhle asi. Like me. Aha, no tak nic jiného vážení nezbývá. Ty vole, já musím jít tady s buzolíkem. To premium, alergie. Viděli jste někdy kozy na pastvě? Tohle nejsou kozy. Já tam nemám plus 18 na YouTube, oj. To dopadne. Dobře, ale počkejte, já nechci, abys mi tancoval. Rozhejbej to. Tak, teď je to v pořádku. Dobrý, tancující chlap. Franska, no. Change view, nechci. I love your tattoos, baby. Really cool. Keep doing what you doing. No a běž pryč. Nic si nezaplatím, ani jogurta. Jogurty neplatím chlapům. To byla asi Enderzo. Kaktusačka, tak. To tady, máme M-ko. Žebinová, jo, to bude venku. Tak já jdu ještě ven, vážení. A tenhle klap si pamatuju, tady jsme s Béďou vlezli. A nějaký cheater nás pronásledoval, já se sem vyběhnu, on vyběhnul tady z levé strany. A takhle jsem, počkat, ono to tady nejde. Prostě jsem mu natáhl a on zdechnul i s těma cheatama. Počkat, můžu si vybrat prachy. A vložit prachy. Tak. Ej, krásu. To jsem tolik utratil, wow. Dobře, jdeme pryč. Kudy ven. Tudy ven. Holky, nazdar, mějte se.
Míchars. Usa. Bílá to holka tady jest. Takže. Packet talking, tak. Já bych vám tam dal hudbu, ale jedu na YouTube, takže nemůžu. Se nezlobte. Vy. Počkej, kde to je? Vy. Tak, kdo je tohle? Michael. Já jedu ještě Michaela jednou. A pak se s váma, vážení, na všech kde streamuju, rozloučím. A předem vám říkám, že bude buď zelený peklo, což by mohlo být. Včera mělo docela ohlas. A nebo jak si poradím v bordáči ve dvojce s nějakýma DLCčkama, to taky nebylo. A nebo by mohlo být, co by mohlo ještě být? Mohla by být Alien Arena, Area 51, kterou jsem streamoval už párkrát a vy jste neviděli, jak jsem postoupil. A nebo by mohlo být něco úplně jiného, třeba něco na jen tak na chillování. Prostě, že se dá u toho kecat. A tak dál, a tak dál. Co děláš, ty vole? Že se mi tam zrovna musí plíct. Už mě to takhle zavádí daleko. Tady je zkratka. Vystřel! To ta GPSka Tom, no. To bude ono. Jo, už dočti texturu. Seber odpadky, nebo se z toho zblázníš. Jen je seber. Oši, proč stojíte na české straně? O bože. Já bych jim za to sebral řidičák. Ještě kouda. Jak divně zase tady dočítají textury. Opice Henza. Co snad ne? Michaele! Jo, už tam jde sám. Oh, hey, there you are. What's cracking? So, we all good? Hell yeah, we all good. We did it. Yeah, you fucking ain't right, we did. So, here's the shot. Lester's offloading the gems. He knows a guy. Get us 50 cents on the dollar. Hell, we might actually have a little spending money left after we pay off that psychotic Mexican motherfucker. Whew, cheers. So that's that, right? I hope so. The whole job. Everything about it. Anyone who knows your file, what is wrong with you? Davey! Long time no see. And what about Trevor?
If that fruitcake realizes, no, finds out you're alive, you are D-O-N-E fucked. Don't worry about Trevor. Trevor's dead. It's gotta be. Besides, I didn't have nothing to do with it. Whatever the hell it is you're talking about. Really? The criminals are believed to escape with millions of dollars worth of gems, Oh. precious stones, and engagement rings. Albert Story had a lucky escape when the thieves ran straight into him. Yeah, I was just doing my job, and I say to this guy, hey, you gotta move these bikes. I don't know anything about that. And this other guy runs out of the shop, pushes me over and says something like, you forget thousands of things every day. You'll make sure this is one of them. That was pretty scary. Back to you in the studio. You want to get lit now, sugar? Trevor, baby, you wanna smoke up now? Don't do it, Johnny. Don't do it. Trevor! You been with my girl again? I'm speaking with you, asshole! Don't do it, Johnny. I told him, Trevor. I told him. We all get high! We all get high! But that don't make it right! Johnny! Leave it! The crystal has got us, babe, but that don't make it right. Don't make nothing right. Not what you done with me. I'm telling Johnny, leave it. I ain't leaving nothing. Trevor! I'm talking to you, motherfucker! Are you? What are you saying? Fucking my girl, man. It's wrong. Well, I gotta fuck someone. You want me to fuck you instead? Is that the problem here? Take off your pants, cowboy, all right? Let's fuck. You think this is funny? Get them off! I told him to leave it, Trevor. I told him. Leave it. Leave it. Shut up, Ron. I'm about to fuck me a meth head, ain't I, cowboy? Get my boy sucked from his toothless gums, huh? Fuck you, Trevor. Oh. I still love her. All right, cowboy. Hey, I know. Hey, come on. I don't mean nothing by it, man. I know. I'm messed up. I know, cowboy. It's okay, man. Give me a hug, yeah. Fucking shit! Cut! Who the fuck are you speaking to? Who? I'm talking to you, huh? You fuck! Johnny! Huh? Next time, don't get in my fucking face! I just saw a fucking ghost and I gotta hear your crap! Get up! Get up! Fuck you then! Johnny! Wait. Now, we gotta speak to Johnny's recently bereaved brothers. Tak, jdeme na tuhle misi, já se s váma pak rozloučím a budu chystat ještě jeden stream. This ghost I saw. His name is Michael Townley. Sounds like he's living in Los Santos. Find him. Really? My cousin's there, but I don't... Find him, Wade! Does this mean I don't have to come see the bikers? We're in a hurry, but not that much of a hurry. But if we bury Johnny in the desert and then quiet down that bitch Ashley you was in, then they don't need to find out about it. You think it's clever to disrespect Zarfreeze, women? vítej na YouTube. Disrespect? What? I wasn't disrespecting. I was just saying we should kill Ježiš, her. neblbni. You called her a bitch. Ain't you got a mother? Everyone got mothers, at least one. Takže vážení, po tomhle streamu budu chystat ještě jeden stream, samozřejmě jestli chcete, jak můžete koukat. Onlineovka dneska nebude, ale dík za optání. Tak, jestli chcete, tak koukejte na Twitchi, můžete mě tam podpořit, už mám skoro ještě nějaký detaily. No. GTAčko trošku jsem pořešil. A uvidím, jestli má cenu zase pak dělat další singláč.
Jo, já jsem zajel zase blbě. Jinak singláč hraju poprvé, hrál jsem ho už, ale hrál jsem jenom určitý kousek. Ježiš, počkat, vážení, já tady mám trošku chybičku. Do prčic, enable. Pojď. Co to je z toho? Alerts. Tak. Jsem nevěděl. Moc krát děkuju. Nový drak do seznamu, vítej. Tak. Já se vám velice omlouvám. A... Very much, cowboy. Bullshit! Oh, I like it, denial. That is first part of the grieving process, brothers. Now let's all hold hands, huh? Oh, looks like you got something you want to say. Jinak děkuju, Got Freeze. something you need to say? This better be bullshit. Oh, where you guys going? A začněte mě podporovat na Twitchi, protože jsem dosáhnul 5 četujících, ale nenutím vás k tomu. Takže máme je zabít. Jdeme na to. Abych to dopověděl, tak GTAčko vlastně za sebe hraju teďka jako poprvé za tady toho, tyvo, jak on se jmenuje. Napište mi to do chatu, já to mě to vypadlo. Lester to není, Franklin ne. No. Tak já je musím sundat. Offroad. Did you see the look on their faces? We scared them, didn't we? Yeah! Thank fuck they didn't make you for the harmless idiots you are. No, to seš, no. A dosáhnul jsem, že pokud mi schválí, tak mám Prime, což bych byl moc rád a vy byste z toho taky mohli něco mít. Teďka je za 3,50 €, máte slevu na Prime, takže co s nima mám dělat, když nemůžu střílet? Mám je sejmout? Pojď! I can't see us taking out all the bikers this go, boss. I mean, there'll be some by that airstrip. Kurňa, to je some Kendra. over, you know, by Yeah, not today. Their time will soon be upon them. A jo, já můžu střílet, předtím to nešlo. They're a kill. Ups! If we go off the side on the left there, we should make it across. My ujedou a bude to v kýblu. V tom písku to aspoň je reálný, že to klouže. To už je jako bývalo dřív jinak. Ej! Počkat, střílet nebudu. Ty vole, teď jsem se ti vyhnul! Kůže, hele! Tráva! Ne, to byl jelen, ty vole. Vez mi do rány, já tam nevidím na tebe. One tap. Trošku divnej, ale dobrý. They might almost think we ain't after them. That's clever. Alrighty, Root. Now we just sit on this guy till he gets to them. Ron, shut it. Maybe you should hold off shooting the van. Může to zastavit? Ty vole, mě to... Co? Oh. Dobře. Vypadni, já tam nevidím. Do čeho tam střílíš? Rád bych to opakoval. Kde je? Já ho nevidím. Pušuj, vole! A tamhle. Ještě není mrtvej? Hele, Bagana, pojď. Ty vole, já tam nedoběhnu.
Má něco jiného než tady bambitku, ty vole, na vodu? To vážení, má něco jiného? No one leaves without my express permission. O, má. What the fuck is going on? Na čem ono se to přitisklo? Kontrolem? Altem? Počkat. Step right up. Ty vole, já jsem zapomněl, čím se přitisknu. Dělej. I warned Johnny, and I'll warn you the same. Ano, zpátky běž, ano. Kurňa, já ho nevidím. This is hard for me too. I've had to kill half the tweakers in the county. That's what happens to reckless drivers. Dělej. Don't worry. There's plenty of me to go around. Hit the deck. To moc nebouchlo teda. I warned Johnny, and I'll warn you the same. Au, to bolí. Vole, kde jsou šici, ty vole? Now, who have I left out? Jsou tady nějaký mediky? Vážení, já to mám zmenšený, nějak to mám horší, jo, takže se nedívte, že mi to tolik nejde, ale to není výmluva. Ten kup chčije a chčije. Hoši, nemohli byste jet zblíž? No, a on to posunu, jo? Potřebuji krytí, hoši. Hoši, potřebuji krytí. No a co tam střílej? Kurňa! Nazar, radíme. Přišel jsi na umíračku? Vítej na YouTube. Tohle chci udělat a... Jsem trošku mimo, mám to moc zrychlený. Dobrá, dobrá. Maser umí umírat nejlépe, že? Radíme, já jsem zapomněl, protože nevím teďka jak se přitisknout, tak jsem zapomněl jak se mám přitisknout. Step ráda. Jo, mi zaleze, ale ještě tam ten nechcíp, OK. No nevidím. Jo, další z baráku. Jo, tref se. V pohodě. OK. Jsem moc rád. Vážený motorkáři, chcípněte. That's what happens to reckless drivers. Don't worry, there's plenty of me to go around. Kurňa, už jsem chtěl tahat. To jim nestačí, jakože když já tam projedu, přejedu je, namasíruju. Dauntless. Zabij motorkáře, teďka zabij motorkáře. Dobrý, vyšlo. Jo, ale nemá nabito, já chcípnu.
Atlas nevím, to ti nemůžu slíbit teďka. Kam jedeš, ty pitomý prkno? Right at me, cocksnot! Jako já vím, že ho potřebuji. A jo, asi jo. Ale až po streamu dalším. This is hard for me too. I've had to kill half the tweakers in the county. Kurňa! Forget how to use your horn? Have some respect for pedestrians. Okay. On our bikes, are we? Don't worry. There's plenty of me to go around. Já jedu podpořit tam. That'll beat ya. Tohle, střílej domů! Ale ne po tomhle streamu, já chci ještě streamovat, takže nevím, když jdu zítra do školy a... Takže to je trochu složitější. Neumíš umířit? Ne, no. Zomri. Komár. Máte mě sledovat a pomáhat mi do prčic. Kolik jich tady ještě je? Tady někde jeden je. O! Já jsem byl v lodi. Nemazec. Už není. Pek. Furt na pek. Je tady někde. Ještě tu je. Já nechci zomřet, somary. Kurňa, kde seš? Ty musíš být na střeše, nebo já nevím. Jo, já mám 1% hápka. On se zabije o plot. To ne. Tohle musím udělat, že tam jich moc nebylo. No one leaves without my express permission. Oni budou postupovat, nebo co? No jsem ho zranil. Ty broky nejsou takhle, já vím, že to je brokovnice. A pojď. Ta tečka není vidět, když to mám takhle malý. To mám foukně vážení, takže... Fakt nelžu. Kde je? X-kem, že bych se přitíst. A kde seš? Dejte se zpátky. To nevidím. Který strany šmejde jdeš? Tak, já musím trošku saveovat, vážení. No oni tady prostě budou křepčit, že jo? A... To je tak všechno. Kdyby to fakt bylo X-kem. Zapte ho! No nevidím. To nevidím. Achtung, Achtung! Follow me. Ty vole, odkud se to zase schytalo do prčit. Je moc. Understand your pain, friends. I'm here to offer a way out. Pojď. Step right up! Step right up! What? Come out and avenge your fallen comrade!
Dobrý, tamhle někde je další, ale já ho nevidím. Na té straně. A tamhle. Sorry, dlouho jsem fakt nepařil tohleto a ta tečka je pro mě mrňavá. Já to zvládnu. Jo, mi dejte šanci. Seš ty zmečoure. No. Obrčic! Kurd! Vejce dává. Tak jo. To by byla soutěž. Kolikrát Maser umře, tolikrát máte větší, o to máte větší šanci. Je další. Tak. Freezy crazy. Ty vole, těsně vedle. No, škoda, že nevylezeš víc. Ty jsou. By byli tady někde, že jo? Už jdeš? Jo, nevidím, jo tamhle. Do zadku, jako injekční stříkačku. Čím se přitisknu? Sečkem se přikrčím. Ty vole, to je hrozný. Prčic. To jsou. To zničím. Cowboy. A už jede. Odkáď! You forget how to use your horn? Have some respect for pedestrians! Step right up! Step right up! Nevidím jako, ne že bych je... Oni jednou jsou tam to vyznačuje. Trošku ty waypointy jsou podle mě pošahaný. Protože nejsou vidět. Počkat, N-cam se dává zvětšovat mapa? Nebo M? Ne! Tak. No ty jsi byl na střeše, frajere! No tamhle někde musí být taky, ale já ho no... Kde seš, motherfucker ty? Krtek. A ten běží okolo bará. Baráku. Já nevím, kolik jich tam je, se tam moc nechce. Tamhle další za mnou, ty vole, tady jich je nakradených. Masaryk by záviděl, počkejte! Hej? Bez snipu a už bych je tady sundával. Se blíží někde. Tak, klidově. Počkej, on nechci? Hajzle, jeden, ty jsi měl být mrtvej. A bože. Tak ještě jednou.
Vypadá. Ježíš, zrovna přebíš. Step right up! Step right up! Tak. Jo, nevidím. Wiping out my whole customer base. Počkat. Ty jdeš tudy vlastně. Tak, ještě jeden. Dobře, to je. Já to zkusím rychlejc. Zase jich všimnu však. Ty vole, tak se tu nesekej do prd... Jak to mám pak dávat? Máma, kráva, jak to dává? Ne, mrtvej. Jo. Je fakt serou. You got a highly explosive cookhouse in that trailer, huh? Bych věděl. You forgot how to use your horn? Have some respect for pedestrians. No, vybudujeme si respekt. Pojďte si pro I've mě. had to kill half the tweakers in the county. No way out now. Roland is hit. We got a man hit. Y'all motherfuckers, grab some cover. It's fucking time. Come out and avenge your fallen comrade. Boss, get back now. Look, he's got a hell of a beat on me. Shit, reload. Byl tady někdo živý, jo? Oj. Víte mi rotační kulomet, k tomu dejte sunu Pikachu a... Jo, dobrý. No. To nejde přehodit, nebo co? Krůvej pitomec. Užij si to tam. Step right up, step right up. Opička, Anička řve. Pro nějak kde jsou. Now, who have I left out? Kde seš? Zméťo, kde jsi? No, fakovat moji mámu nebudeš, pojď. Move now. Okay. Right at me, cocksnot. This is hard for me too. I've had to kill half the tweakers in the county. I'll beat you. No, já tam nevidím. Now, who have I left out? Je na ty pitomý střeše někde. Tady mají buk. To nemají dořešený. I warned Johnny, and I'll warn you the same. Na toho motorkáře se asi nedostanu teďka, co? You don't want to know me when I'm irritated. Tračky jdou sem! This is hard for me too. I've had to kill half the tweakers in the county. Andy, fakt, ty vole, on je fakt u vody, nebo co? Now, who have I left out?
Kde seš ty, kokosko? Já taky přebijím, neboj. Jo, on zaleze. Come out and avenge your fallen comrade. Na silnici. Understand your pain, friends. I'm here to offer a way out. Nedá se to, abych viděl. Vylez tam! Now, who have I left out? Máš plnou hubu, kecus! Kurňa! Assholes! Počkat, já se heiluju, když vydržím chvíli. Vážení. Je to tak? Jo, tak já si chvilku počkám. Auto healing, ale nesmím běhat. Jo, tady by to mohlo být bezpečný. Ty vole, letadlo tady lítá, okřídlený, opeřený. Já je nevidím. A ty bulíci... Ty bulíci prostě tam stojí. A... Počkej, tady někde bude. A nic nedělají. Savujou to z takové dálky prostě. Víš to, aby někdo z nich tam nased, dejme tomu. Čogat. Nechceš jít blíž? Kolik vás tu je? Nás je tu 5. Kurňa! Do prdelky! Počkej, odkaď střílej! Jo, to je někde blízko. To střílej z... Koko? Já jsem... Ne! Dělej, strhej! Já je nevidím jako. No, já ti dám fucky. Vole. Počkej, nejseš u ty... Jo. Už tě vidím. Ještě 2? Možná ne. Co? Jo, tamhle seš. Cože? Oni se vzdali, nebo jsou naši? Ukradni auto. OK. Kvůli autu tohle, jo. Prčic. Vrať se zpátky. Co tady mám ukradnout? Jaký auto? Či oni nám ujížděj? Tak krádem, no. Ale špatný. Ježiš, to jsem právě zničil, že jo? Chyba jeď, co tady máte bažinu? Thanks for all your help there, fellas. Now get back in the truck. No. Wade? What are you still doing here? You said... I said go find a fucking ghost in Los Santos, all right? You looking for motivation?
And get me some sticky bombs. OK, trošku to zabralo, ale zvládnul jsem to. Nešlo by to kratší cestou. Ha, tam toho vykopli. Ups, koukal do chatu. Jedu zas dom. Ortega lives near here. Let's go see him. It's one thing messing with tweaked out bikers, but the Azteca... Maso na doma, nechceme. Nejlepší je sražený. Tak. Whoa! There he is. Let's wake him up. What? No, vypadni. Vstávej, pojď. Come on. Ortega runs the whole county. He don't anymore. Trevor! Shit! No. Come on! Oh! Ha. Takhle se vyhazujou neplatiči. This is the fuck, my soggy friend. You are out of business. The Lost MC are out of business. The guns and crank in this area go through Trevor Phillips Enterprise, or they ain't going. Saying something don't make it true. We was always cool. Uh-huh. You have been told. The Aztecas is an international enterprise. He's looking at me. I thought you was crazy, man, not stupid. Nejsem, bylo to šílený, nejsem stupidní. The shot callers ain't gonna be happy. Tak, zabít, You sure you nezabít. want to do this? I'll go away, man, but my people... Asi ho musím zabít. I don't like the way he's looking at me. They're gonna greenlight you after this. I think he gets it. I always let you operate. I didn't have to. He's looking at me. We was always cool. Oh, that feels better! I guess he don't run nothing no more. Tak jo, nechali jsme ho žít. Třeba se polepší. A tady to bude asi moc hluboký. This is an unprecedented turn of events. I always said I was gonna take over. People say all kinds of stuff when they're 3 days into a smoking party. You calling me a bullshitter, friend? Clearly not. No way. You're a man of your word, as evidenced by said events. If I say something is going to happen, it's going to. Maybe not today, or tomorrow, but as soon as the moment is opportune. Understood. Yes, sir. If I say I'm fucking dead, then fucking dead I am. And fucking I'm not dead, gonna raise my yeah, balding head yeah. on a beach in 10 years' time saying, all is well. Is this about the ghost? Michael fucking Downley, yes it is. Well, you told me about him. Your old running buddy. And who was the other one? Brad was the other one. He's locked up in a federal penitentiary. When he finds out Michael survived that job. Yeah. What do you think happened? I knew what happened. I wouldn't be bemoaning these last 10 years I've spent in ignorance. Some say ignorance is bliss. For a man with an interest, some may say obsession, with the secret truth kept hidden behind historical events, that's a really weird thing to say. I was trying to console you. I don't need consolation. I need answers from that fat chump. Tak, co bude dál? Get out of the car, Ron. Need time to think. Run!
Pohni! Dělej. Trevorův safe house, domov. Jo. Uj, to je binčus. Ty vole, tam bych ani psa nevyhnal. Studený párky, horká kuchyně, vařený oběd pomocí klacku. Tak. To je Travis. No. Takže jo. Direct mode, action unlock, direct mode, action unlock, wait. A jinak Trevor předtím. Nazdar Poplam. Vítej. A já se s váma rozloučím na tomhle streamu samozřejmě, že... Až přijmu ten hovor. Speak! You know I don't like using these things. They're listening. Then make it quick. That business thing's been set up. The Chinese guy, Mr. Chang, is at the inn. You said that on the phone? A nachystám ještě jeden stream, jo? Damn it, Ron! Now I'm gonna have to discipline you and you know how I feel about that. Tak. Trevor domluvil. Děkuji moc krát, že jste přišli, nebo že jste tady noví a nezapomeňte se podívat do popisku, abyste zhruba věděli, co funguje, kde mě můžete najít. Teďka dokud běží, tak bych doporučoval vykřičník Insta, tam se zobrazují streamy, nebo ne streamy, ale budoucí streamy, co byly, nebo jsou, anebo jsou jakoby plánovaný, protože já to neplánuju. Tak. Ze začátku streamu jsem měl problémy trošku grafický, vlastně, že to bugovalo, teďka snad už je to v pořádku a zatím to neprojížděly moc textury a tedy. A příště, když tam bude aspoň tak 6-7 palců na YouTube, tak určitě v tom budu pokračovat, ale nevím časově, jak to vyjde. Už tak bych to zařadil, že bude u streamu vždycky jakoby plusko nebo později, tam bude plusko jako záznam. A pokud mě nesledujete na Twitchi, budu moc rád, když se tam zastavíte a vydržíte tam nějakou dobu. Díky moc, takže tak nějak po 8:30 by začal stream, když to všechno vyjde dobře. Jinak vám přeju hezký večer.